Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Jo, byl jsem taky jednou v jednom fitnessu, ale 150 na bench prostě nesnesu. Koukal jsem tam na hrany, jak dřepy cvičí, blbnuli se závažím a já jen s tou tyčí. Vedle byla hrazda, chtěl jsem tělo protáhnout, řekli mi seš lehkej, zkus se párkrát přitáhnout. Když jsem teda lehkej, přešel jsem na přítahy, vedle mě asi zatím postavili výtahy. To jinak není možný, chlap hubenej jak drát, ten frajer se přitáhl asi 60krát. Pak slez a bez známky nějakýho potu se nes a vles si do svýho trikotu. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej.